zpíváte nebo spolu žijete? My jsme pár. 8 let skoro. Páry někdy, bohužel kvůli výkonom jsou rozdělované. Doufám, že zpíváte obaja skvělo. No tak určitě. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem Ivona Žáková. A já jsem Jakub Svozil, přijeli jsme z Ostravy zaspívat duetovou skladbičku o Čokokra Jennifer Vance a Abby Rari Blown. Čo? Abby Rari Blown. Dobré. Ještě raz? Abby Rari Blown. No. Už mi to nemluví. Abby Rari Blown. We belong. A we, to je jaký jazyk? Vy. A we. Up, we belong, kam kde my patříme. Omlouvám se za svoji horší angličtinu. Tak nám zaspívejte. All I know is the way I feel. When it's real, I keep alive. The road is long. Love is fear of every below. Ready. Paradoxně ta vaša dvojice, ta bizarnost vašej dvojice má něco v sebe. Nerozumím té chemii, ale funguje to. Já si vás umím představit samozřejmě jako solovou zpěvačku, ale mě to bavilo i takhle, opravdu. Děkuju moc, děkujeme. Máte takový hlásiček prostě a pak to rozbalíte a člověka mrazí. Děkuju. Kolegově, pojďme si to nějak rozhodnout, jako já se přizpůsobím. Lucinko? Já jsem pro ano. Martin? Ne. Aha. Čtvrtý poroca Hlas ľudu v divadle rozhodol. Nie. Nepostupujeme. Pojďte takhle mezi nás, pojďte ještě. To bylo dlouho, já jsem myslel, že nás se nechce upustit. Já jsem tam trošku popražili, no. Pojde. Doufám, že se vás to nedotklo, čo? Netošli, prosím vás. Já zvedám ten mikrofon. Pojď. Tak vám to je velmi luto, alebo zaznělo něco, co vám je... Bylo to vůbec fér. A bylo to o kousek, to mohlo klidně vyjít. Ne, prostě, pro mě to je zklamaní velké, protože jsem se starala, že 46 roků a prostě... No byť právě pro vás, z jistou kariéru, pro vás už takéto chvílky nemůžu tak veľa znamenat, to tomu neberu. Chápem, že keď člověk čaká, je unavený a trošku ho to zoberie, ale nič také výrazné se zase neudělalo, nebojte se, všetko je v poriadku. No právě, že udalo pro mě. No a navíc my třeba budeme tady i příští rok, tak můžete zkusit znova. Můžeme vám nějako pomoct? Celý. Zabrojte si je do rezervy, jasné, celé jsou vaše. Já mám dole celý barý. Můžeme pro vás něco ještě urobiť? Skoro než se rozlučíme?
nějak vám akože aspoň zpříjemnit nějakou vzpomínku, ale to je, musíte nám vypomenovat, co by jsme pro vás mohli v této chvíli urobiť, abyste odcházeli s lepším výrazem v tváři, než s slzami. Nějakého pořádného panáka. Tak dole je bar, já to mám účet, tak si ho tam na mě dejte. Jo? A fakt se nic neděje. My jsme rádi a děkujeme, že jste přišli mezi nás. Tak vás poprosíme tady dělat na toho panáka. Máte se hrát. A víte čo, na zdraví. Ne, plakej, prosím. Prosím tě, se neboří svět. Haló. Třeba zmišlím, budeš plakat. Byl to kousek. No. Neplakej. Haló. Prosím tě, nech toho. Slíbil jsi mi, že nebudeš brčet.